Přátelé, dneska je 29. července 2018 a já jsem se po dlouhé době rozhodl pro docela radikální změnu. Dělám si stranu, kámo. Dneska je 29. července a je to docela zajímavý den, přátelé. Dneska, kromě toho, že jsem si teďka dával cukrou vatu, která je mimochodem strašně dobrá, tak se okolo mého života děje celkem dost zajímavých věcí. Poznal jsem dneska labutě poprvé v životě, viděl jsem ohňostroj za světla, to jsem taky ještě neviděl. A proto dnešní video bude o tom, jak jsem se nechal ostříhat do hola. Respektive jsem se nechal obarvit, protože mi to Mína rozmluvila. Ale, přátelé, teďka přijde ta dramatická chvilka. Počkat, ještě nějakou dramatickou muziku potřebujeme, ještě jednou. Přátelé, dramatická hudba za náma, ale teďka si vlastně říkám, proč já tohleto video točím, proč tohle dělám, proč vlastně ukazuju, že mám růžový vlasy, to každý, kdo mě potká, tak si asi všimne, že mám růžový vlasy, všimne si to, vyfotí si to a podobně, ale proč to dělám? Já bych byl strašně rád, abychom pomocí tohohle videa odeslali message všem lidem, kteří například by chtěli třeba modrý vlasy, nebo se třeba přebarvit na blonďato, je to úplně jedno. Ale třeba se bojí se toho, co řekne okolí, bojí se toho, co řeknou rodiče, co si řeknou ve škole, co jim prostě bude říkat společnost okolo nich. A proto mám právě tady ty růžové vlasy. OK, samozřejmě, mně se růžová líbí, je to jedna z mých oblíbených barev, tak se dá i očekávat, že takovou nějakou barvu budu mít na vlasech. Ale proč o tom teda točím to video, abychom se dostali k pravým měřítku věci? Já bych byl strašně rád, aby teďka všichni, kteří uvažují nad tím, že by si třeba změnili image, ať už by chtěli vypadat jako já, ať už by chtěli vypadat jako někdo úplně jiný, ať už by chtěli mít třeba 10 těch barev na hlavě, je to úplně jedno, aby si uvědomili, že jsou to právě vaše vlasy, je to jenom vaše volba a já si myslím, že by vám nikdy nikdo neměl v tomhletom radit, protože tohleto je taková osobní věc, která nikoho nepohoršuje, nikoho to neuráží, nikoho to neschazuje. Já nevím, proč má spousta lidí furt takovou tendenci takhle lidi posílat dolů, když si třeba obarví vlasy. Já jsem to viděl za sebe, když jsem se poprvé obarvil z černé barvy na úplně žlutou blonďatou. Druhý den jsem v tom přišel do školy. A světe, div se, ty reakce byly docela ostrý od některých lidí. Zbytečně. Byly docela ofenzivní. Musel jsem poslouchat takový to, co tamhle ten, jako co, podívejte se na něj, jak vypadá, smáli se a tak dále. Nechápu proč, furt je to stále a jenom moje věc, nikdo to kecat nemůže, ale tohle to je prostě nějaká už určitá taková nevychovanost, která u lidí planuje. Chodil jsem dokonce i na gymnázium, čekal jsem, že tam budou lidi lepší, ale nebyla to úplně pravda, byli tam lidi docela dost stejný jako všude jinde. A proto bych všem, co koukají na tohle video, což určitě nějakých pár lidí bude, tak bych vám rád všem vzkázal, abyste vždycky byli svý a nenechali se odradit svým okolím. Kolem nás je spousta lidí, kteří mají furt tendenci nás kazovat dolů. Já jsem za ty 2-3 roky, co jsem na sociálních sítích, toho zažil dost a moc dobře vím, jaký to je, když prostě člověk je jiný. Vím, jak se k němu ta společnost chová, ale ono ve finále, když to chvilku vydržíte, když vlastně ukážete, že jste vlastně lepší, že vás tady ty nějaký maloměstský keci nezajímají, tak zjistíte, že život je daleko lepší, že vlastně můžete být sami sebou a budete konečně šťastný v tom, jaký jste, i v tom, jak vypadáte, v tom, jak se chováte a podobně. Poslední myšlenka, co bych chtěl sdělit, buďte sami sebou, buďte takový, jaký jste, nenechte se odradit okolím, ať se vám líbí takový vlasy nebo třeba žádný vlasy, je to čistě jenom na vás. Respektujte všechny okolo sebe, nikdo totiž jen tak nikomu neškodí. Díky moc a mějte se. Čauko!